Dáme babičce? Jo, tak. Dej Dudu pryč, dej mi Dudu. Tak. Tak a zaspíváme. Halí, belí, koně, zelí, Aří, Bátka, Petr, Želí. Hezký. Teda, to je šikulka. Moje táta, ta je moje puvásy, tam ten táta je moje puvásy, tenhle táta je Nelink. Ne, to je děda Nelinky. Jasno, ale stejně kolikrát. Kubi, a řekneš strejdovi do kamery tu nějakou básničku? Sama na vaje. Kdo to je? Kubi, hele, pojď se postavit sem a řekneš tam strejdovi Mikuláši. Nech Nelinku. Hele, podívej se tamhle do kamery, pojď sem. Počkej, to natočím na tebe, aby ses viděl. No, a řekni. Pověz tam tomu Kuboj Mikuláš ztratil plášť. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni, voní, když se pozavadí bílý obač, smutný je. Teda, ty si to Podívejte, co mám tady na